Čau lidi, tak dneska to pro vás mám třetí díl o Mejkle Svaloušky, takže se pohodlně usaďte a jdeme na to! Hej ho, jdeme do lesa na dřevo, to se ti zdálo, já jsem se nespíval nic jako o barbínkách, neboj, to jsem nebyl já. Ježiš, neplakej, prosím tě, neplakej! Hogi! Zdravím, já jsem Petr a právě jsem přišel o ucho. Au. Tam vlevo já tě nevidím. Ty jsi děvča nebo chlapec? Něco mezi. Jsem děvča a mám také filfulí na dole, víš co, jakože. Product placement, sorry, product placement. Je to tam, kamo. Pojď, hele, pojď, high five. Já jsem tu sám. Se se málem zadusil. To snad není možný. Ty máš takový jako výraz, jakože já bych tě snět. trošku se bojím, jako Neboj. Neboj se mě, já jsem neškodný. Ahoj. Ty jsi Slovenka. Zachraňte mě někdo. Vodu, pivo. Povedz čučorietka. Čučorietka. Nejhorší je, když někdo chce, abych řekl guľovečka. A nějaké české slovo, co by som já nevěděla, nevíš? Řeřicha. Řeřicha. Meďa! Víš, co mám já? Já mám... Jáčka, motherfucker! Dáme si twerkov. Kdo bude lepší ve twerkování? Schválně. Já si vždycky obleču jenom tričko a dole mám kalhoty od pyžama. Bílá královna. Ty jsi anděl. Já mám teda tři přání. První je mít strašně peněz, druhý je mít ještě víc peněz a třetí je zažít s tebou krásné chvíle. Ahoj! Ahoj! Čau. Máš super tričko? Slzu a... Jaká slza? Nejsem Hogi. Já taky ne. Čau. Čau! Ty mě uvidí, ty mě uvidí. A už je vidí. Umíš tohle? Ne. Dobře, neumím. Z jaký jsi planety? Wacha. No a to jsme skoro sousedí, já jsem z planety Hunka, Runka, Funka, Čunka, Tunka. 13, 14, 15, 16, 17. Oh my god! Oh my fucking god! I'm gonna faint! A mě nevidí. Vidím. A už mě vidí. Ta muscadela, burrito, mexicano, sombrero, volverino. Sombrero, mexicano, pemporino, mentorino, concorando, vendo, sendo, kendro, fendo, cendo. Podemos tomar una orejotka. Qué bien, no. What the fuck? Já mám Hogiho. Já ne, čau. Čím blíž k tobě, tím si dál. Vím, že ve tvým naručí. Natočím omigle s fanoušky. Motherfucker, omigle s fanoušky. Yeah, freestyler, motherfucker. Yeah. Jsi jediná, co vidí moji mamku, hele. Tak jo lidi, tohle by bylo pro tenhle díl všechno, nezapomeňte lajkovat a dívím, jestli mám pořád cenu v této sérii pokračovat. A ještě bych chtěl zmínit jednu věc, a to takovou, že se blíží Ice Camp, což je takovej lyžák s youtuberama, kde budu i já. Ještě teda přesně nevím, jaký turnusy, ale to všechno upřesním na svém Facebooku, takže mě určitě sledujte na Facebooku, pokud mě ještě nesledujete. A já vím, že mě nesledujete všichni, protože vás tam je jenom 44 tisíc. Takže pokud tam ještě nejste, jděte tam, dejte tam like a všechno se dozvíte. Info budete mít dole v popisku, takže se na to taky mrkněte a doufám, že se tam s někým z vás uvidím. Tak jo, mějte se krásně, starý ty bas. Já se poručím a čusáček, takáček.